Okay, I see the problem now. Someone left a bunch of cargo on the tracks. Can you clear it? I should be able to. I'll get to that shuttle in aft section one way or another. Okay. Dobře. Dobře, takhle ne. Takhle? Co vůbec dělám? Dobře, o co se snažím? O tohle. Je další? OK. No, to by mohlo být možná takhle. Těžko. Ne. Tohle je ono. Mhm. No, tohle vypadá, že by mohlo zapadnout takhle. Ahoj. Umře, ať už seš cokoliv. Něco je vedle mě taky napravo. Wow, to nebylo hezky. Jsem říkal, že z toho vršku něco dřív nebo později si vylze. A tohle není dobrý. Dobře, můžu ven? Můžu ven. Okay.
Tohle je z předchozího dílu, že jo? Nebo nevím, jestli z jedničky nebo za dvojky, ale myslím, že tady to už jednou bylo. V Dead Space. Tohle jsem už určitě jednou viděl. Vydržíš toho moc? To lékárničky. Špatný. Hodně špatný. Lepší. Okay. Tohle není dobrý. Ježiš, jak se zabíjeli tyhle zmetci. Utíkáme. No. Les, chlápku, les rychlejc. Ještě o něco rychlejc. No, tak tohle je špatný. Chlapku. Musíme o něco rychlejc, hele. No tak, pojeď. Pojeď. Pojeď rychlejc! Ale do hajzlu se vším. Ne. Dobře, můžeme, prosím, můžeme jet. Fuj. Malinkatej kousíček života mě zbyl. Někam my jedeme, někam, to je jedno. Fuj. Indicate a number of useful tools and salvage were signed out from storage there by a Lieutenant Tucker Edwards. Could be worth a look. Thanks. If I check it out, I'll let you know. Isaac out. Now arriving. Conning Tower. Dobře, fakticky bych se potřeboval teďka dostat do svého sejfu a vzít si ty lékárničky, co jsem tam předtím odložil. Bylo by to od té hry moc hezky. Zase tady je ta sranda.
neodpovídá to vůbec, musím to zmáčknout několikrát, aby to zareagovalo. Ok. Jo, dobrý, háčko. Tady ty minihry se fakt líp dělají na gamepadu. Jak jsem zjistil u té předchozí. Fajn. Super, děkuju, naberu si lékárniček, kolik to jenom půjde. Skvělý. Dobrý, hned se cítím mnohem líp. Nevidím, protože mě tam svítí to zelená sranda. Jo. To není moc dobrý. Já nechci dělat vedlejší mise. Hro. Ne, tohle začíná být špatný. Z nějakého důvodu se mi to nějak podařilo přežít. Takže jsem sem vůbec ani nechtěl jít. Skvělý. To je nějaká součástka na zbraň. Dobře, jak mám poznat, kam jedeme? Aft, ok. To musí bolet.